Era menaleja, duba. Ej, prosím, dostaneš ještě mandarinku. Fakt, dostaneš mandarinku. Florian Boruchovi. Fakt? Oh yeah. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only... Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever. And we'll only be making it right. 'Cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the line. The love is like a shadow on me all of the time. I don't know what to do and I'm always in the dark. We're living in a powder keg and giving off balls. I really need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight. Upon a time I was Badnice! Powalne ceckie utoczy. clipped wings, I was a broken thing. Had a voice, but I could not sing. You would want me down. I struggled on the ground. Oh, so lost and
špatně často, pane. A vy znáte se v psaní milostných dopisů? Já už jsem odborník. No tak se podívejte. Zrovna tu píši něco takového. Vidím, pane. Jenže každý začátek je těžký. Ale pro nic se na to půjde lehčí. Já nemám ani první větu. Jak mám oslovit dívku? Jaká je to dívka? Vážná známost. Má to být žádost o ruku. Ale, Musíte si představit, že je to ta nejúžasnější dívka na světě. Jsem do ní šíleně zamilován a chci si ji z toho vyznat jako muž. Jinak mi odjede na prázdniny do Skotska, já se postuju z univerzity a nikdy se už neuvidíme. Jí nebo žádnou. A visím, jestli nedostanu. takže jste to psal jako písemný úkol. Vidíte si tucet náčrtku nečisto a přepište jí ten, který se vám bude nejvíce líbit. Výborně, to zkusím. Třeba takhle. Moje milovaná. Příliš vášnivé na začátek. Možná. Milá slečno Bertenová. Příliš chladné. Ano, to vůbec nevyjadřuje. Pustí o současný jméno. Má drahá Kitty. Tak, pane. Pravdu, teď to pojede, stačí, děkuji vám. Není zač, pane. Skvělý začátek. Má drahá Kitty. Prosím, za prominutí, pane. A chtěl jsem se zeptat. Až příště nemám kdy. Má drahá Kitty. Chtěl jsem jenom ohlásit, že jsem z šatníku vyřadil některé vaše univerzitní stejnoty. Teď po vystudování už je nebudete potřebovat. Dobře, a ty laskavě jděte a nechte mě být. Myslel jsem, že vám na nich už třeba nezáleží. Nechte si je, odneste si je, vemte si všechny moje hadry, jenom jděte pryč. Má drahá Kitty. Radši by si přál. S vámi nemluvím, tam jděte k čertu. Má drahá Kitty. Poslyš. Si sem ještě jednou vlezete? No a Charlie, to si ty, co se děje. Promiň, já zasloužím. Ne, počkej, nechoď. Myslel jsem, že si Brase nebo Johnny. Ti chlapi mi nejáme dát pokoj, když píšu důležitý dopis. Odpusť, nejsem dnes ve své kůži. Já taky ne. A proč? Taky píšu dopis. A komu? Slečně, no, když to musíš jít slečně z Petýdova. A jak už si daleko? Že na svým pokolechte za ruku. Ona s tím dopisem. Ach tak, no. Z začátku to šlo docela dobře. Víš, člověk nechce být zdvořile chladný, ale taky ne zrovna... Vášnivý. Ano. Tak jsem začal. Má drahá Amy. A pak jsem nevěděl, jak dál. Proto jdu za tebou. Ty se v takových věcech vyznáš. No, abych pravdu řekl, v tom já jsem odborník. To jsem věděl. Ty, který jsi zamilován do slečny z Petýnové a chceš vědět, můžeš-li doufat a zdali ona. Víš, ona jede zítra s do Skotska. A ty si chceš ještě před odjezdem mluvit. To je ono. No tady musíš psát něco jako... Má drahá Kitty. Ne, Kitty, Amy. Ano, všem Amy, to se rozumí. Má nejdražší Amy. Nehněvejte se na mne, milovaná, že vás tak oslovuji, ale miluji vás tak horoucně, to se podtrhne. Ale řeknu, někdo trochu A opovážně. ticho, tak vášnivě, Poslíš. taky se podtrhne, že se musím chopit pera a učit vám. Počkej, to ji nemůžeš psát A věcá. co zase máš? Máš tetu. A co má být, skoro každý má tetu. Jenomže já si myslím, že bych jí měl první požádat o dovolení. A tak, no, když se chceš nejdřív radit s tetičkou, tak to s tím můžeme počkat až po prázdninách. Proč? Protože tetička bude mít plno řečí, znáš přece tetičky. Právě, že neznám, já jsem svůj tetu nikdy neviděl. A to se mi na něj líbí. Je vidět, že si do těch záležitostí moc nepletla. Náhodou se o mě starala moc hezky. Když se dozvěděla, že jsem osidel, poslala mě studovat do Eton a pak jsem do Oxfordu. Že si chtěl dávat na tebe peníze. A náhodou jsem od něj dostal do zimě přijde dnešní dnes odpoledne a pobyvala se mnou. A ty ji vůbec neznáš? Ne, ona odjela do Brazílie dřív, než jsem se narodil. A tam se stala sekretářka jednoho bohatého brazilce. Jmenoval se Don Pedro de Alvador. A náhodou jsem přišel na tuhle zprávu. Dona Lucia de Alvadores, vdova po brazilské milionáři, která právě přibyla do Londýna, je rodem Angličan. Málo kdo by v této přívětivé ženě hledal finančního pěna. Svými skvělými spekulacemi si získala vděčnost svého zaměstnavatele, který na smrtelné loži nabídl ruku a dal se s ní oddat. No a co z toho? Jenom tročti. Mým jediným příbuzným je synovec, který studuje v Oxfordu. No, šťastný synovec, toho bych rád poznal. A to jsem já. Pana krále Charlie, to si ty, ale to je senzace. A ona tu bude každou chvíli. Chodí mi naproti každému vlaku, ještě nepřijela. Přejde poledním vlakem, rovnou k obědu. To je mrzuté. A já jsem chtěl mít odpoledne schůzku s Amy. Taky si mohla vybrat jiný den. Charlie, já mám geniální nápad. Já věděl, že mi pomůžeš, tak to je strašné. Všechno opíšu. Ale počkej, ten nápad mám pro sebe. A víš co, to názovat. Ty vzdycháš po Amy a já jsem zamilován do Kitty. Opravdu děkuji. Šíleně, jakže mě nikdy nic tak nechytlo, ani fotbal. Zrovna jsem jí chtěl psát, když jsi přišel. No, tady je ten dopis. Má drahá Kitty.
A jaký je ten nápad? Co se budeme trápit s psaním? Místo toho uspořádáme pro tou tetičku oběd. A odpoledne čaj v zahradě a pozveme obě dívky, Sem. aby se seznámili s tou tetou. Johnny! Myslíš, že přijdou? A jak rádi. Proč myslíš? A proč myslíš, že ne? Vlastně myslím, že ano. Tak nemyslím, když pozvánku my pošleme. Johnny! Drahá slečno Spetíková. Johnny! Pořád věříte. Sežeňte rychle někoho, kdo odnese psaní do domu pana Spetíka. Prosím, pane. Diktuj dál. Prosíme vás a slečnu Berdinovou, abyste nám prokázali tu čest a poobědvali se mnou a s panem Čísným. A pane Čísný. No, já zatím napíšu adresu. A to nepiš vrtáku, píš. V jeho bytě v koleji svaté Ode dnes v 1 hodinu. Slečna Spetíková. Slečna Spetíková. Poslal to píšu já. Jak se říká, že to tvá teta jmenuje? Dona Lucia de Alvadores. Čestným hostem bude moje teta Dona Lucia. Jak říkáš? Dona Lucia de Alvadores. Dona Lucia, napiš to tam, se kterou bych vás rád seznámil. Očekávám vaši laskavou odpověď po doručiteli do tohoto dopisu. V hluboké úctě, Váš oddaný Charles White. Puntík. Jacku, ty jsi genius. má příležitost člověče, on je do chvilku do Skotska, My se postěhujeme z univerzity. ale dneska je budeme mít pro sebe. Objednal jsem poslíčka, pane. Dejte mu tohle a ať počká na odpověď. Takováhle věc se nedá vyřídit písemně. Ne, a my to všechno A vypovíme. kdybys neměl tetu, nemohl bys nic povídat. Ta babka se mi začíná líbit. Bresité, Prosím, oběd pro 5 osob. Pro 5. Čemu se divíte? obávám se, pane, že náš úvěr v kolejní kuchyni je vyčerpán. A to je zlé. Charlie, máš prachy? A nemám. Já jsem velice zlé. Bresité, dejte přinést 5 prvotřídních obědů z Binterovy restaurace. Kráčte povinou, pane, ale Binterovi jsme tak jedni. Také? Dovol, Charlie, zase tě vyplatím, až dostanu svůj šek. Bresité, tady máte a nedejte se ošidit. Tím se nedá nic dělat, na tohle nám nikdo nepůjčí. Ale doufám, že nám Binterky obědy pošle, takže vezmu na svůj účet. No to je jedno, Bresité. Zkrátka, v 1 hodinu ať je na stole oběd pro 5 lidí. Trochu krátká lhůta. No ukažte, co umíte. Vědu se musí obědvat. Je to tak, Charlie? Dovol, že to jsou moje hodinky. Zkusmaný omyl. A jaké víno budu nalétat? Šampaňské. Bývá nám málo. Tuctu lahví. Ne, pane, zdá se, že jenom 4. A to stačí. Mohl bych přísahat, že jich tam bylo 6. Jsou tu 4, lahve šampaňského a ještě je jedna larek. Co s klaretem? Lahve je otevřena už celý měsíc. No to stačí, Bresité. Jsou poměry. Ten chlapec pronevěřil 2 lahve. Můj slovo je zrovna takový. Všichni jsou takový. No, poslouchej. Odpoledne provedeš tetičku po kapli a já s Kitty budeme mít chvilku pro sebe. To je pěkně vymyšleno, Jacku, ale co bude se mnou a s Amy a s naší chvilkou pro sebe? Tetička nám bude čekat. No, na to jsem nevzpomněl. Ona se nám dobře hodí jako záminka, abychom pozvali děvče pase, ale sama o sobě bude hrozně obtížná. Co někoho pozvat, aby dělal společný? Někoho spolehlivého. Koho? No, co Johnnyho? Vypadá úctyhodně. Můžeme ho představit jako univerzitního profesora. To je chytrý nápad, Jacku, ale... Ne, to by nešlo. Musí nám poslovat u stolu. Pravda. Už to mám. Bebse pozveme. Včera jste napadlo, ne? Bebse je číperný mládenec a ty si s ním užije legraci. Johnny! Výborně. Johnny, dojděte k lordu Franklinu Beverlyovi, vyříte mu naše úctivé doručení a požádejte ho, aby sem hned přišel. Řekněte, že je to velmi důležité. Prosím, pánové. A ať si pospíší. Prosím. Když už tak o něm mluvíme, nepozoroval si na něm něco v poslední době? Od té doby, co se vrátil ze zdravotního pobytu na Monte Carlo? No, té doby má prázdné kapsy, ale to dělá to Monte Carlo. Já bych řekl, že něco jiného. Já bych řekl, že to měl tak aspoň se párkrát prořekl. Cože, Pepsa zamilován. Hůř než my. Divný, aspoň bude vědět, jak nám je, a tečku k nám vůbec ani nepustí. Jeho rozkaznost žádá takovou minutí, pane, ale nemůže přijít. Pořádá oběd pro kolegy a máte mu určitě několik láhví šampaňské. Chůjči několik láhví šampaňského, takovou drzost jsem ještě neviděl. Bresité prostřete pro 6 osob. My si pro něho dojdeme, to je bezohlednost takhle nám kazit plány. Dejte to šampaňské k ledu, Bresité. Pojď, Charlie. Oběd pro 6 osob, 5 hodin. Haló, Jacku, jsi tady? Tak jsi tady?
vašeho pokoje, milosti. Mám ho zavolat? Ne, počkám, až se vrátí. Vyřídil jste mu to o tom šampaňském? Zajisté, milosti. Co řekl? Řekl, že ještě neviděl takovou smůlu. Potřebuje pít do šampaňské sám. To je protivné. Pan tísně proto lituje, že vám šampaňské nemůže posloužit, milosti. No, to je od něho milé. Poslyšte, Johnny. Panu milosti. Rozmyslel jsem si to. Nechtěl byste přeci jen doběhnout pro pana Čísně a ohlásit mu, že jsem tady. Zajisté, milosti. Děkuji. Děkuji vám srdečně. Jedna, dvě, tři a čtyři. Dobře, no tak. Nemáte své šampaňské doly vystavovat. Alexi! Kolik jsme rádi, že jsi tady. Pánové se to navraceli. No, to je jim podobné. Hledali jsme celý tvůj byt. Chtěli jsme tě vidět. No tak si mě prohledněte, jak vypadám. No krásně. Já viděl, že se vám budu líbit, tak já zase jdu. No, nepospíchej tolik. Zůstaneš nás na oběd. No to nejde. Proč ne? Já mu teď hodím. No, tak na ně nechoď, pořád bys jen pracoval. Před začínáš hubnout. Myslíš? Poslouchej, Charlieovi přijde na návštěvu tetička a potřebujeme do společnosti hezkého, Chytrého mládence. který ovšem rozumí legraci, ale také dovede bavit dámu. A hned jsme si vzpomněli na No tebe. ty si jim budeš jistě líbit. Komu? No Charlieve tetě. No, kdo je to? Moje teta? A jak vypadá? To ještě nevím, to vidíme dnes poprvé. Je to vdova a milionářka, nestačí ti to? Snad by se dalo něco dělat. A jak jsi říkal, že se jmenuje? Dona Lucia de Albadore. To v tohle. Máš to marné Pepsi, nepustíme tě. Uvidíš, že Charlieva teta je rozkošná stará dáma. Stará dáma. A nebudete mít nic mladšího. Ještě dvě jiné dámy. Mladé. Ano. To by se mi spíš hodilo, kolik jsi říkal. 2. Aha. Mladé dámy pro vás a stará paní pro mě. Musí být. A teď poslouchej Pepsi, jde o něco vážného. Jo, já vím. No vážnou starou paní. Spoléháme na tvou přátelskou pomoc. No můžeme ti přece důvěřovat. No, to bych prosil. Řekneme ti čistou pravdu. Na mou duši jsme zamilováni. Oba? Charlie taky? Tak to jim vás dost líto, mládenci. Kdyby si poznal naše dívky, nedivil by se s námi. Pozvali jsme je na oběd. A požádali jste jeho ruku. No to je právě to ještě ne. A tak. A jak vám to názor? Ne, to se obstaráme sami. Proto jsme je pozvali. Ty nás Pepsi ani trochu nechápeš. Myslíte? Tak já vám něco povím. Nevšimli jste si, jaký jsem v poslední době zasloužilý. No a co ti je? Já nevím, ale zdá se mi, že jsem také zamilován. Jak to poznáš? Rád bloudím po samotě, poslouchám, jak zpívají ptáčky. A píšu básně a nemůžu v noci spát. Zkoušel jsem to zapít, ale bylo mi potom celý den špatně, tak jsem pití nechal. No, příznaky by se shodovat. Pověz nám všecko. Pamatujete si, jak jsem tenkrát propadl? Loni před prázdninami. Byl jsem z toho celý nesvůj, ale jsem se zatavit na riviéře. V Monte Carlo jsem poznal anglického důstojníka. Jmenoval se Delahaye. Byl úplně na mysli. Prohrál v ruletě. Všecko, co měl. I vino své jediné dcery. Chudinka. Nejhezčí dívka, jakou jsem kdy viděl. Otec si to vzal k srdci tak, že spáchal sebevraždu. Prosím tě. Jenomže doktoři ho zachránili. A já jsem pak viděl k němu do nemocnice hrát karty. A schválně jsem prohrával, abych toho chudáka pozbudil. A co se s tím stalo? No, z těch vyhraných peněz ho trefil šlák, takže stejně umřel. Co se stalo s tou nejkrásnější dívkou, jakou jsi kdy viděl? Ztratila se mi. Když se jí pojela nějaká Jihoameričanka. A odvedla si ji sebou. Kolikrát si mi chtěl říct? Takže ji miluješ? Ano, ale byla tak nešťastná. Takže tě odvaha přišla. Mám se to smát. No a vůbec, my tě chápeme. A ty zase musíš být pochopení pro nás. Odpověď je tady. Přijdou. Ukaž. Pepsi, zůstaneš u nás? Neblázníčku, já mám něco na práci. Co je to? Něco strašně důležitého. No a co? Mám zkoušku na ochotnické představení. Vidíš to, Charlie? Ten kluk nám to zase propadne. Ale já už jsem slíbil, že budu dát. No a co budeš rád? Dámu, starou dámu. A to jsem prosím ještě nikdy nebyl na jevišti. Vidíš to? Teď to je jeho hodina. A musím si před zkouškou ještě zkusit kostým. Zkoušej si, co chceš, ale tady. Kde máš ty hadry? V krabici na posteli. Johnny? Na posteli Lorda Beverlye leží stará škatula. Doneste ji sem. Já si to přinesu sám. Já to říkám, Pepsi, ty nemáš kouska citu. Vám nic neschází, ale já ztratil svou dívku. A však ji zase najdeš. No, napij se. Abys věděl, jak s tebou cítí, připijeme ji na zdraví. Ať je, kde je. Na zdraví příští Lady Beverlyové.
Jak jsi říkal, že se to tvá dívka jmenuje? Slečna Dela, jo. Na zdraví slečny Dela, hej, hej! Vaše krabice, milosti. Johnny, děkuji. Byl jste velice laskav. Johnny, Jacku, nemáš doušky. Charlie, neměl bys 2 šilinky? To jsou hod. Johnny, už neměl laskavě 2 šilinky? Děkuji. Prosím, Pepsi. Díky. Tu máte. A teď dám Pepsi. Přejde ten kostým. Přátelé, s tím divadlem jsem ztratil opravdu spoustu času, ale příští rok už se budu poctivě učit. Co je? Dáme, přicházejí. Už, a tvoje teto tu ještě není. Jinak jdou dál, teď to mluvíme. Uveďte dámy, Johnny. Vítám vás, slečno Verdenová, jak se daří? Vítám vás, slečno Spetýková. Těší nás, že jste přišli. Naopak, nás těší, že jste nás pozvali. Jak se máte, paní Čízně, a vy, pane Vajkeme? Nepřišli jsme přivítali, pane Vajkeme. Na pozvánce nebylo napsáno kolik. Jste nám vždycky vítáni, což teď tam nejde. Tak takhle tedy vypadá mládežský byt. Tady se pilně pracuje. No, tady máme i kost. Podívejte se, kdo to má nebyl. Mládeci, podívejte. Co to bylo? Jedzte se jenom. Proč jste řekl jenom posaďte se u nás. Jsme rádi, že jste přišli, jinak bychom se s vámi před prázdninami ani nerozloučili. Ano, strýček nás odveze vždycky do Skotska, kde celé léto nevidíme živou duši. Smrtelně se tam nudíme. A proč to dělá? Nevím. Máte štěstí, že strýček je odnes do Londýna, jinak by nás sem ani nepustil. Proč? Nevím, hlídá nás a zvlášť i ty. Ještě víc než vás. Ano, protože o nás ví velké knihy. Ani seznámit se s nikým nemůžeme, protože se bojí. A čeho se bojí? Já nevím. A proč vás tak trápí? Protože sám je starý mládenec. Pane Vajkene, nemohu se dočkat vaší tetičky, kde vlastně je? Jacku. To je moje teta. Co? Tetička už je na cestě. Cože? Ona tu ještě není? Díky, teta pana Vajkena ještě nepřišla. Půjdeme si tady ještě něco nakoupit a za chvíli se vrátíme. Nashledanou. Víš to, jen se dověděli, že tu teďka není, už díkají, jako by do nich střeli. Oni jsou úplně skandálně slušné. Nemluv, seber se a jde na nádraží. Jak se teďka objeví, strčíš ji do taxíku a přivezeš sem. Dobře. Ale Jacku, řekni, než ty už jsem... Nešváňa, utíkej! Jacku, nemáš nějaké sponky do vlasů? Ne? No a poslal bys mi plně sluhu. No, když to musí být. Johnny! Neměl bys šilí. Neměl. Člověče, ty jsi věčný. Johnny, před chvíli jsem vám dal 2 šilinky, půjčte mi jeden. Tu máte, kupte mi za 6 pencí sponky do vlasů, zbytek si nechte od cesty. Čeku, to byly vaše. Ano, a proč se lezeš takhle oblečený? Mohli tě vidět. Co pak jsem viděl, že jsou tady, jo? Pozor, někdo jde. Dál! Tati, Luku! Co se tu vedeš? Byl jsem rodinního advokáta. Přijďte, příležitosti jsem vzal za tebe. Chci si s tebou promluvit. A taky se ti přinese tvůj měsíčníšek. Ty dobře vypadáš. Pane, to jsem opálený. Po tolika letech v Indii. Ale skvěle vypadáš jako mladík. Mladík, víš, kolik mi je? 50, ne? 51. A ještě bys mohl s úspěchem dělat sňatkového podvodníka. Za to ty mi připadáš starší, než já býval v tvém věku. Jimmy, aspoň spolu můžeme mluvit jako kamarádi stejného věku. Taky si hned promluvíme. Tady je tvůj šéf. Ale moc krát A děkuju. tady jsou tvoje účty. Zaplatil jsem je. Víš, tati, člověk musí někdy kolegy pohostit. Jenom se neomluví, my jsme měli zrovna takový. Tohle? Tolik hlavní účtuje? Ten hlavně musel natáhnout. To se mi taky stalo, když jsem studoval. To nic, jsem s tebou spokojený. Zkoušky, že opravdu pěkně. Poslyš, kde kupuješ tyhle domníky? Které, tyhle? Pak ať si nikdo nedivý tvým účtu mohl. Nic naklad, musíš se trochu usadit. Hned se usadím. Víš moc dobře, že jsem zdědil rodinný titul, ale taky musíš vědět, že jsem zdědil i dluhy. A ty jsou o moc větší, než jsem čekal. Zkrátka, prásknu na to všechny peníze, co jsem pro tebe natřádal v Indii. Po několik příští let budeme dosti chudí. Chudí? No tak to mám starého Spetíka prohráno. Ale to tě nemusí trápit. Mám pro tebe vyhlédnuté místečko. V Bengálsku.
Bengálsku, a proč jenom na Kamčatku? Tady jsou, prosím. A co? Vonky pro jeho milost. Jeho milost tak mi vleze na záda. Tati, mám nápad. Jaký? Nedalo by se to spravit bohatým sňatkem? Ne, jsem zásadně proti. Ale poslouchej, můj přítel Charlie Weikem má tetu. Je to vdova, Vdova? ale milionářka. Milionářka? A k tomu rozkošná žena. Ne, Jack, neradil bych ti, aby se ženil pro peníze. Ale já ne, tati, ty... Juličníku, já se o druhé ženě nebudu. No, tati, rozmysli si to. Ta dáma se jmenuje Dona Lucia de Alvadores. Má tu s námi dnes obědvat. Ne. Ale počkej, Někoč, kde máš svoje věci? Hotel. A máš sebou svou parádní uniformu. Složenou v kufru, posypanou naftalínem. No tak ji vybal a v 1 hodinu přijď k obědu vyparáděný jako na přehlídku. Ty ničeho? A na oběd přijdeš, ne? To je Charlie Weikem, Charlie, to je můj otec. Slyší mě. Její synovec, moc milýho. A ty běž taky, 5 minut tě čekáme. Pojď radši ty ke mně, Jack. Poobědváme spolu. A počkej, rozmysli si to, aspoň si ji prohlédni. No, dobře, prohlédnu si. Naschledanou, Kevin. Naschledanou, pane Weikem. Kulíba. Co je ti, co blázníš? Což si tohle. Zdržená obchodem, nečekejte mne. Dona Lucia de Alvadores má poklona. Nepřijede. Musí přijet. Běž, telegrafuj, telefonuj. Zbytečně pozdě. No, děvčata tu nezůstanou bez tety, co si počneme? Nešlo by pozvat paní správcovou. Má tu starou škatuli. Co dělat? Haló, Děko, pojďte se na mě podívat. A co chceš? Zázrak, Charlie, hotový zázrak! Vezme vožnici, víš, kdo tam je? Kdo by tam byl? No, co se Charlie Bex, tvoje teta. Moje teta. Jediná teta, kterou máš k dispozici. Musíš se s ní spokojit. Ukaž se, Bexy! Co říkáte, mládenci? Úplná senzace. Že je to? Děvčata. Děvčata? A Charlieva teta nepřijede. Ještě škoda, já to spíknu. Ani nápad. Ty musí být Charlieva teta. Já? Ne, nikdy. Ne. Presité, uveďte dámy. Co? Prosím, Jsme rádi, že už jste se vrátili. trochu jsme se zdrželi. I mi chtěla koupit kytici pro Charlievu tetu. Kde je vaše tetička, pane Weikem, už přijela? Tady je. Dovolte, Dona Lucie, abych vám představil slečnu Verdenovou a slečnu Spedlíkovou. Dona Lucia de Alvadores. Mluv, člověče, řekni něco. Jak se máte, drahuškové? Jsme se na vás těšili a přinesli jsme vám malou kytičku. Je, děkuji, to je od vás velice roztomilé. Neunavila vás cesta. Jaká cesta? Z Londýna do Oxfordu. Ale prosím vás, takový výlet mě nerozhází. Pardon, chtěla jsem říct, že ráda cestuji. Sestřička testovala celý život. Co udělal s tím koštětem? Čerový střih. Pane Weikeme, vy jste nějak nesmulí, není vám dobře. Ne, ano, totiž. A vidí poprvé v životě svoji tetičku. A to ho tak dojalo. No mi proč nic neříkáš? Co? Mluv o počasí. Máme to dneska, ale horko, že ano. Nebojte se, prostě, dám ty květiny do vody. Chudinky kytičky, aby v tom horku nezvládli. U nás v Anglii je málo kdy teplotu, bych se nakusila mnohem větší vedra. Co mělo tohle znamená? Ty jsi přece cizinka. Cizinka? A jak se říká, že se jmenuji? Dona Lucia de Alvadores. Sakru, co to jsem? Jirka? Ne, Angličanka. Měl se za brazilského milionáře. A jsi vdova. Promiň, Charlie, mám nějaké děti. Ne, hlupáku. Promiň, mám přeci právo vidět, že jsem rodič. Anglie je hrozně horko, totiž málo kdy teplo. Ano, Dona Lucie. To je pro mě skokapy a posané. Ne, to si já a Charlie obstaráme sami. Pro vás je Oxford ještě úplnou novinkou, Dona Lucie. Ale je to krásné, milé město za každého počasí. Amy a já vás hodně provedu. Bude mě velice těžit. Držíte se do zítřka. Držím se to zítřka? Ale já, ale musím se, Dona Lucie. Bohužel tetička nemá kdy. Já zítra peru. Zítra spousta obchodních jednání. Musí k advokátovi, do banky. Musím se nechat oholit. Samé možné věci. My se tolik těšíme, že se blíže seznámíme. Opravdu, drahuškové. Pan Víker nám tolik o vás vyproval, že jen jako bych vás znala od jakži. Ale to mám rád. Radost, miláčku. On je vám tolik vděčný za všechno, co jste pro něho udělali.
Abych se o něho nestarala. Vždyť je to jediné dítě mého bratra. Sestry, ty blázne. Sestry, ty blázne. Ono božtíka sestry a jejího zesnulého manžela, mého tkána, Stachy. A tak jsem si ujela, nebo jeho světečka. Byl taková hezká holčička, když byl mladý. Chlapeček, oni byli dvojčátka. Ano, ale už nejsou, teď nám zvolí tohle. Víte se o mojeho silutka staral, i když jste byla daleko jste ušlechtila žena. Myslíte? Každý vám má větší tvář. To ale jděte. Není vám, že s vámi tak důvěrně hovoří. Pane, jste dívenka, do jaké bych se mohla zamilovat. Já vás mám už teď ráda. Rozkošný brouček. Mládenci, žádete si, jak chcete, ale mně se to líbí. Ale zase se pana Spetíka. Strýček! Dá se obrátit, kdy tu bydlíte. Co slouže v Londýně? Pane, či si nepouštěte už ten zadní znášení, pošlete ho pryč. Ty tu zůstaneš a vyhodíš Spetíka. No, počkej, a co mu řeknu? Řekni mu, co chceš, hlavně a tě pryč. Vážná piráte! Otevřte někdo! Brasete, puste se toho chudmíra. Proč jste mě nechali tak dlouho čekat? Co tady chcete? Chci mluvit s panem Čísly. Klobouk dolů, pane. Nesedejte si. Já vás nevyzvala, abyste se posadil. O to se teď nebudeme hádat, milostivá. Chci okamžitě mluvit s panem Čísly. A mluvit s ním nemůžete, protože tu není. Nikdo tu není, jen já. Bratný povídal, že to jsou dvě mladé dámy, moje neteř a moje svěřenka. Jediná mladá dáma jsem tady já. Bratný povídal, že je viděl vcházet. A neřekl vám, že ji měl vycházet? Ne, Tak vám to říkám já. šli do zahrady, Nešli. tedy rovněž. To vás mohlo dávno napadnout, ovšem na chmelené hlavě jsem šlek i nelinou. Milostivá, Styďte se. Kde jste se tak řídil po ránu? milostivá, jsem rozhořčen, ale naprosto střízlivý. Nevypadáte na to. A račte se zdáli, než se rozhořčím já. Promiňte, moje ruce. Co se to děje s mým kloboukem? Přijete si? Nevíte, co se stalo s mým kloboukem? Drahoškové! Vy jste tak hodná. Do Lucie. Podívej se na něho. Já mu rozbiju. To bude můj otec. Do Lucie. Dej si pozor, přijde můj otec. A to je jako taky můj příbuzný. Ne, jsi žádný otec z Brazílie. Brazílii, kde to prosím tě je? Brazílie je v Jižní Americe. Pravostě opis. Drahá slečna Verdenová, můj otec, slečna Spetíková, můj otec, těší mě. Jak jej řekl, přijela? Ano. Charlie, pojď a představ svou tetičku. Dona Lucia de Alvadores, Sir Francis Čísly. Těší mě. Jak se máte, Sir Francis? Děkuji, dobře. Děkuji. Tohle je ta dáma? Ano? Čau. Pavlo, Charlie to je všechno pověděl. Pavlo, Charlie ti o něm všecko pověděl. Tak ne, tak ne. Tak ne, tak ne. Můj synovec Charlie. Můj synovec Charlie mi o vás tolik hezkého navypravoval. Ve svých dopisech. Ve svých dopisech. Bylo to tak dobře? Ne, nebylo. Tak si to dělej sám. To je hezké, že vám pan Vikry o mě tak dobře míní, ale já ho dnes viděl poprvé. No. Vidíš, jak si to shodal. Ano, tatí, ale já jsem zase o tobě všechno navypravoval Charlieovi. Pamatuju, že si teprve nedávno přijel do Anglie a svého synovce si do dneška neviděl. No, proč si to neřekl, ne? Dámy a pánové, prosím ke stolu. Budeš sedět vedle mého táty. Chovej se k němu slušně, pozor na jazyk. Tati, neovedl bys do Lucí ke stolu? Dovolíte, Dona Lucie? Posadíte se vedle mne, že? Ano, Sir Francis. Bude mi potěšení. Máte moc hezkou kytičku. Líbí se vám? Smím vám ji nabídnout? Děkuji, dám si nepamátku víc spát. Jsem s tím. Slečna Spetíková. Jen málo. Nalévejte víno, prasete. Jo, robíte vtipálek. Děte. Děkuji. Děkuji, brasete. Máte moc pěkné kluky. Děkuji. Máte je. Děkuji. Na Na zdraví. zdraví.
Děkuji, Brobla, kde jsi za promoce? Prosím trochu vody. Nebo poro šampaňské nalévejte. Já je nemohu najít. Můžete najít? Čany, že šampaňské? Ne. Co pak je, co byste rádi? Hledám šampaňské do Lucie. Já věděla, že nám nezapomenete a proto se vám ho přivezla 4 láhve. Brasete, podívejte se do mého kufříku. Aha! Světlík! Tak jsem měl přece pravdu. A ta stará bláznivá bába mi řekla, že tu nejsou. Jsou k nám hosti, pane Spetý. Ticho, pane, nemluvte na mě. Takhle vyvádíte, když nejsem doma? Ale pane Spetý. Nemluvte na mě, pane. Račte si uvědomit, že jsou zde přítomný dámy. To právě neschvaluji a žádám, aby okamžitě odešli. O tom si promluvíme při vhodnější příležitosti. To je nápad. Ať nás pan Spetík navštíví jindy. Milostivá paní, jste pošetilá stařena a já vám říkám, abyste se do toho nepletla. No dovolíte. Pane, nemůžete přece uražit takhle hosty pana Mikéla. Mně do nich nic není, já je neznám. Dovoluji si vám představit. Prosím si, Francisi, nepředstavujte mě. Nechci toho starce ani znát, že mě urazil. Nemohu nevyjádřit svoje pohoršení, když se předčasně vrátím z Londýna a zjistím, že moje neteř a moje svěřenka šli bez mého dovolení obětovat s 2 mladými pány. Proto, aby se seznámili s tetou pana Mikéla. Ale, Žádné pane, opakuji, že se chci seznámit s tetou pana Mikéla. já v tom nevidím žádný rozdíl. Já zase ano. Dovoluji si vám představit Donu Lucii de Alvadore. Donu Lucii de Alvadore? No, jak se má? Jak se to podíváme? Spetý. Pán Spetý. To slavná milionářka. Těší mě Donu Lucii. Jak se máte, Franci? Já jsem čárný z Brazílie, pravostný opis. Kdyby se omluvil, tak bys ho mohl pozvat k obědu. Pane, choval jste se velice hrubě, ale kdybyste se omluvil, Prosím, za prominutí. Omlouvat se toho lituji, prosím, 1000krát. málo. 100 000krát za odpuštění. To už by snad stačilo, chcete s námi to obejmat. Už se na mě nehněváte? Nehněvám. A proto přijměte tuto květinu jakožto holubici míru. Jakožto palmovou radost. No, vezměte si. Mojí květnu. Dovolíte Donu Lucie? Pardon, smím, prosím. Děkuji. To by stačilo. Pro koho to je? A je velké? Lorda Baberle. Pro Lorda Baberle. Tak já vám něco řeknu. Lord Baberle dneska kalhopy nebude potřebovat. Ale ano, bude hrát tenis. Dejte si říct, že kalhopy nebude potřebovat. Proč? Protože teď nosí sukně. Cože? Sukně. Utahujete si ze mě? Na bouši ne. Držte jazyk za zuby. A já vám něco povím. Viděl jste naše hosty? Potkal jsem s 2 mladé dámy a 1 divnou bábu. To je on. Jo? Můj pán je ve Berlíně? Už ano. Ty moje studentky. A poznal ho někdo? Vůbec ne. Dělá starší s postnou paní. Sice trochu divnou na pohled, ale staré paní vypadají všelijak. Já bych vám mohl dát tolik urozených dám a ty by si mohli gratulovat, kdyby to tak rozlušelo. Oba starší pánové jsem vybořil. Silvec se zřísnil největší přízvuk. Třeba, že starý stačí si myslí šanci na on.
Čemu přesně? Pardon, vzpomněl jsem si na svoji tečku. Cože? Pardon, strýčka. Dějte vtipy, jenom jste čaj. Rozumíte? Čaj! Čaj, prosím, ano, prosím. Nejhorší máme za sebou. Ten uličník se obědat spal jako by půl roku nejedl. Poslouchej, teď si vzpomínám. Nesedej si tady a zmiz. Já tady mám zkusku z Kitty. Já taky. Kitty? Ne, Amy. A to je mrzuté, co budeme dělat? Víš co? Hodíme si. Když padne Odell, zůstanu tady já s Kitty. A když padne hlava, odejdeš ty s Amy. Poslední mě dělá. No, počkej, ona je tady. A pan Čísník, tady jste. Už jsem se bál, že nepřijdete. Co tady točí? Děláš trochu taktu? A co bude s Janou a s Amy? Tak jsem vás přeci našla, pane Vajkele. Ano, já jsem byl a budu tady. No, to je nepříjemná situace. Charlie, viděla již slečno Spetýgová naši zahradu? 2krát nebo 3krát. A líbila se nám zahrada, slečno? Půjde. Půjde, a to jste si pořádně neprohlédla. Charlie, slečna Spetýgová viděla sotva půlku zahrady. Jí ukázat růže, Petr Klíček, kapustu a vůbec co tam roste. Ale Jacku, A ty řekni tam tu svou krásnou báseň, co jsi složil. Na naši zahradu v létě. Jacku, neříkej před děvčaty, že skládám básně. Co by si mi pomysleli? A slečna Spetýgová, nezapomeňte sem za půl hodiny přijít na čaj. Přijde. Konečně sami. Není to od vás sobecké takhle jo, tu vyprovodit. Ale kde tak? My jsme losovali. Prosím. No nic jenom, já myslel, že chtějí být spolu sami. A my jsme ještě také neměli chvilku pro sebe. Už jsem se bál, že se rozlobíte, protože vás zanedbávám. Jste přece hostitel. Nemohu očekávat, že se budete věnovat jenom mě. Bylo to u vás hezké. A teď? A teď? Teď musíme jít. Už? Ale to přece ne. Proč ne? Ani jsem si s vámi ještě nepromluvil. Drahá slečno Verdenová. Chtěl byste se posadit, chtěl bych vám povědět něco důležitého. Opravdu. Slečno Verdenová. Jsou chvíle v životě lidské, kdy člověk musí dlouho a důkladně přemýšlet. To máte pravdu. Ale jiný zase nesmí člověk dlouho rozmýšlet, aby nepropásl svoje štěstí. To máte taky pravdu. A tak jsem si myslel, slečno Verdenová, Kitty, má drahá Kitty. Váš otec! Nenechte se rušit, chci jenom něco svému synovi. Já se zatím projdu po zahradě a podívám se na růže, petrličky, kapustu a vůbec co tam roste. Co je tati, něco důležitého? Ano, něco velmi důležitého. Posaď se. Jacku, uvažoval jsem, jak ti pojistím úspěšnou kariéru a proto poslechnu tvé rady a bohatě se oženit. Výborně, tati, už myslíš, že jen do toho. Tobě, Jacku, děkuji, že jsi mi našel tak výbornou platbu. Já, nepamatuju se, kdo je to. Budeš mít radost, až ti to řeknu. Už jsem v žádosti. Neuhodneš sám? Vůbec ne. Donu Luci de Albadores. Tomu Luci. Tati, to nejde. Jak to? Nejde? Tak, nejde to. Proč mi to nešlo? Sám si mi přece poradil. Abych si oblekl uniformu, dal si kytku do kroflíkové dívky flochu. Na moudrosti s tou kytkou jsem tomu ní vyhrál. Ale nedal tomu advokátovi. To udělat spálně, abych žádlil. No, tati, ale okolnosti se změnily. Jak to změnili? Přece se nemůžeš provdat za mrzkým a on. To z řeči, si hodný, že máš o mě takovou starost. Tím spíš se obětují pro tvoji kariéru. Co? Že není mladá, krásná? To je to. Kdyby byla, ani by si mě nevšimla. Nechci se chlubit, ale ať se okolní Spetík ochomítá chce, nemá proti mě nejmenší šanci. Starý Spetík taky. Drž mi palce, drž mi palce. Počkej, tati, rozvaž si to. Jaké pak rozvažování? Musím najít pořádnou whisky ze sebou, na kuráž. Pane bože, co to ten opičák Bebs vyvádí? Jacku, ten opičák Ben chodí po zahradě s Amy. No, kamaráde, to je maličkost, děj se horší věců. Slyšíš to? Co je to? Můj otec si dává whisky se sodou. Já věděl, že z toho bude ostuda. A co dál? Musíme se před tátou varovat. Pojď, půjdeme každý na jinou stranu, musíme toho opičáka najít, stůj, co stůj. Pane Vikéne, neviděl jste tu Donu Luci? Slíbila mi tu schůzku a 10 minut je už pryč. Odpusťte, neviděl, sám ji hledám. 10 minut je pryč, a ona nejde a nejde. No co? Dám si ještě jednu. Má drahá Donu Luci. Ten bláznivý Spetík a nosí moji květu. Hledáte někoho? A jinak, Tak co byste rád? nic, už vám krásného odpoledne. Neviděl jste ještě zahradu? Musíte si ji prohlédnout, takže se půjdete. Já hned tak nepůjdu. Cigaretu? Ne, děkuji, po obědě zásadně nekouřím. Co se tu rozstavujete? Dona Lucia mi tu slíbila schůzku za 10 minut a 10 minut už je pryč. Nevadí vám klouf? Jen se kvůli mě neobtěžujte. Myslím, že byste se měl podívat za námi do zahrady. Budou si myslet, že je zanedbáváme, když je tam necháváme sami. Ona je v zahradě? Myslím, že máte úplnou pravdu.
Tak toho jsem se zbavil. A ona nejde a nejde. No, tak si zapalím ještě jednou. Tati, neviděl jsi Donu Lucii? Neviděl, čekám tu na ní, mám tu s ní vážnou schůzku a proto koukej zmizet. Teď si vzpomínám, že jsi mě před chvílí viděl. A kde? Vzadu v zahradě. Promiň, a já tam dostal z Petýka. Tam jenom ten popičák zalezl. Našel jsi ho? Ne. A prohledal jsem celou kolej. Co je nejhorší, ten opičák má s sebou Amy. Až se mi dostane do rukou, zmaluju ho na odro. Podívej se na něho. Nebál se, když jsme se ztratili. Skoro. Ty paviánek, kde jsi s ní byl. Nikde jen tak. Poslouchej, musím ti něco říct, je to nutné. Charlie, viděla již slečna z Petýgová naší kapli? Odveď si Amy, aby se ti promluvím Bebsovi do duše. Slečno, kapli musíte vidět. Řeku, jestli mi tohle Bebs udělá ještě jednou, tak ten si vždycky ublíží. Já něco si to spískal. Já jsem nepísal. Poslouchej, musím tě varovat. On varoval, pokud se podívejme. Otec tě chce učinit šťastný. Ale miláček, já si ho nevezmu. Může se třeba stavit na hlavu, já si nevezmu. Osle, musíš ho klidně, ale rozhodně odmítnout. Klidně, žádost o ruku musí každou ženu rozechvět. Hlavně pamatuj, že jsi opravdová dáma. Těžko pamatovat na své buntky. Pozor, můj otec, já mizím. No počkej, ale co mu řeknu? No řekni mu, že je to pro tebe překvapení, že si musíš rozmyslet, co chceš hlavně, když odmítneš. To už přestává být hezké. Kokoč! Rádi, Lucie, hledal jsem vás všude. V domě, v zahradě. Děkuji vám, že jste přišla. Nechtěla byste se posadit? Ale ovšem, děkuji vám. Ráda, Lucie. Promiňte moje jako vnitřné přirovnání, ale když jsem vás dneska poprvé uviděl, připadal jsem si jako osamělý cestovatel, který najde u příkopu líbeznou květinku. To jako mě. Ano, no, třeba. Zaplať vám, začátek se povedl. Co mám na to říct? Vy jste drahouček. No, víte, co potěší člověka, když je skleslý a osamělý? Alkohol. To je strašná ženská. Ne, Lucie, jenom ta květinka. U příkopu. Ano, jenom to otočí. A já jsem přišel až z Indie, abych tu květinku nalezl. Že vás nohy nebolí, posaďte se. Děkuji vám, Lucie. Byla to dlouhá cesta, ale našel jsem svoji květinku. A co pak, že ji nosíte v knoflíkové květce? Smím doufat, nebo se má květinka dostat k někomu jinému, jako dnes odpoledne? Ale já vás chtěl jenom poškádlit. Vyšivalko! To je starý pastor. Lucie, ta květinka se nesmí zakořenit své říci. Ona musí sedat u mého stolu, vést můj dům, spravovat vám. načít, plýtvat, co budu mluvit přímo jako já. To Lucie, chcete být mou květinkou? Chcete si mě vzít? Ježíš, ale to je překvapení. Smím doufat. Být vámi, abych nedoufal. Rozumím, jsem odmítl. Musím vás odmítnout, mé srdce je zadáno. Jinému? Budu vám sestrou. Jenom sestrou? Vždycky sestrou. Stavte si u nás někdy, až půjdete okolo Brazílie. A nic nezmění vaše rozhodnutí? Nic na světě. Víte, já jsem tak těžké zvířaci, že vám to nemohu ani vylíčit. Stejně byste by ani nechtěli, kdybyste věděli, co a jak. O tom je další rozhled zbytečná. Omlouvám se, že jsem se o to vůbec zmiňoval. To nic, pápa. Odmítnut. Huj, to jsem si odnechal. Blázne, potřebuješ si dělat blázny z mého otce? Nemůžu dělat blázny blázna, blázne. Cože, tak mi říkal? Ano, květinka. Květinka u příkopu. Vždyť já vypadám jak příkop, ne květinka. Si ho neodmítl hned. A co pak se mohl odmítnout vzít, než mě požádá o ruku? Člověče, za ruku budu sedět před rozvodovým soudem, ani nebudu vidět jak. Podívej, můj druhý nápadník. Jdu radši pryč. Pan Čís, nechtěl jste... Jsou blázni, musím najít Kitty. Promiňte, Charlieovi, Kitty nám to pěkně zavařila. Proč nemluví? Si jenom jsou ve svém bytě. To je nepříjemné, jak hrajete po celé koleji. Vždyť jste mu telegrafovala, že nepřijete. Já vím. Já bych tu mohla bloudit celé dny. Je to jako ráj stvořený pro mladé lidi a pro učence. Ale pro starší lidi, kteří nejsou učenci, je to trochu únavné. Představte si tuhle zahradu. Za světom měsíce, modravých stínů. Proboha, co vás přivedlo do směrné nálady? Nevím, ještě nikdy jsem nebyla v Oxfordu. Ale jednoho oxfordského mládence jste znala. V Monte Carlo jste se s ním provázela za světu
měsíce modravý stíny. Jak se jmenoval ten mladý? Už jsem vám to tolikrát říkala. Franku, tebe. Moje milá, my jsme na věci praktičtější. Přemýšlím o tom, jak výhodně v Anglii investovat peníze, které vám zanechal váš otec. Jenom mi pořád divné, jak vám mohl zanechat tak obrovskou částku. Prohrál se nyní v Monte Carlo. Ty peníze vyhrál v kartách. V kartách? A kdy? Za své nemoci před smrtí. A na kom? Na Lordu Frankortu Beverleyovi. Ten Lord Beverly je tedy hazardní hráč? Ne. A tak? Tetičko, kdybych se s ním někdy setkala, víte, že mu ty peníze musím vrátit. Nemyslím, že je přijme. Proč ne? Když si dal takovou práci, aby o něm přišel. Víš, že jsem se na něco vzpomněla? Na co? Tedy na někoho, ale už je to dávno. Povídejte mi o něm. To bylo ještě před mým odjezdem do Brazílie. Byla jsem tehdy mladá a bylo hrozně nesměrný. Procházeli jsme se spolu večer za to měsíce v modravých stínech. Ale on jenom koukal pokony a červená se. A pak? A pak? A pak byl jeho klub přeložen. A už nikdy? Už nikdy. Tančili jsme spolu večer a neodvážil jsem mi vyznat svou lásku. A od té doby jste už nikoho nemilovala? Ne. Jak se jmenoval? Jmenovala se Frank Cheese. Neobtěžujeme tady? Vůbec ne, kolejní pozemky jsou přístupné každému. Já jsem tu náhodou doma, protože tu bydlí můj syn. Pán? Cheese. Promiňte, že se ptám. Nejste nebo nebyl jste poručík Frank Cheese? Byl. Nepamatujete se na mne? Musím se s lítostí přiznat. Viděli jsme se někdy před 20 lety. Před 20 lety? Kde pak byl tenkrát můj kluk? Zapomněl jste již na poslední večer v Anglii s odjezdem do Indie. Na ten večer do smrti nezapomenu. Lucie! Dobrý bože, když si vzpomíná náš poslední tanec, ani netušíte, že jsem vám tenkrát řekl a pak už jsme se neviděli. Skoro 20 let. Vlastně přes 20 let. Je to dávno. Musíte poznat mého syna a pana Charlieho Wickhama. Mají právě hosty. Pana Charlie Wickhama? Ano, jsou u něho 2 mladé dámy a Charlieova teta. Charlieova teta? Dáma až z Brazílie. Z Brazílie? Ano, z pravlanský opět jmenuje se Dona Lucia de Alvadones. Tetičko, co to má znamenat? Počkej, píše. Mám tomu rozumět, že Dona Lucia je tady? Ano, bylo to. Aspoň před 5 minutami. Znáte ji? Slyšela jsem o ní. Zůstanete tu na čas, abychom se všichni seznámili? Ano, tady má například. Paní Píčem Batochová. Ale tetičko. Najdu Donu Lucii a mládence. Zůstanete tady? Ano, jsme se na ně na všechny zvědavá. Tady je mánete se na Deladě. Těší mě. Pan plukovník. Sir Frank Cheese. Tedy nashledanou. My se tím budeme projít do zahrady. Pojď, Evo. Tak, můj kluky, tohle byla Dona Lucia, dopadlo by to jinak. Cesta nikdy nezastaví. Má nejdražší kyty. Pozor, Jacku! Co tu děláte, Johnny? Prostě naučej, pane. Jděte pryč. Ale už jste sám nařídil. Pomožte to o půl hodiny. Mám tady něco na práci. Pozoruj, pane. Nechte si to, ano? Má nejdražší kyty. To už jste mi říkal několikrát. Ale nechte mě to domluvit, nebo vám to do večera nepovím. Má nejdražší kyty. Miluji tě a chci tě vzít. Miluji tě a chci si tě vzít. Já tebe taky, Jacku, kdy bude svatba? Já tebe taky, Jacku, kdy bude svatba. Aha, ne, co? Proč mi to nešlo? Protože nejdřív musí mít písemný souhlas svého poručníka. Půjdu a hned si s ním promluvím. Takový souhlas na něm může mít jediná osoba na světě. Kdo je to? Amy? Ne, Charlieova teta, Dona Lucia. Dona Lucia. Nevyptávej se dlouho a víš proč, já zatím vyhledám Amy. Děkuji. Povedlo se to, že povedlo. Co se povedlo? Praštil jsem do toho a všecko jí pověděl. Zmáznil se, co jsi pověděl. Že ji miluji. Tak, a nic víc. Což o to, ale ona teď chce žádat Donu Lucii, aby ji opatřil od starého zpětlíka svolený k svatbě. Já se bojím, že to praskne a ještě bude ostuda. Kamaráde, to chce klid, zatím šlo všecko dobře. Nám zakouříme si, co dáme si Ty nás všechny úplně strapníš. A dobře vám tak.
Kdybyste slyšeli, jaké věci mi ten dědek povídal. Povídej, co říká? No, Charlie, na to si ještě mladý. Prosím tě, to nic není. No dovol. A to má jako slušná stará dáma poslouchat. Jdu se radši bavit s dívkami. To by se ti hodilo. Čeku, přestaňte s tím podvodem! Který podvod se musí dohrát až do konce. Už aby byl konec. Co bych taky chtěl, byl bych jako dobrá. Všechno vyšlo dobře, kdyby ten obyčák Bebs měl trošku rozumu a choval se jako dáma. Jenomže Bebs nemá ponětí, jak se dámám sluší. Využívá situace pro sebe a všecko zkazí. Jsme hlupáci, když jsme mu důvěřovali. Je to mizera. Zhrádce. Zasluhoval by fyzicky uplíčit. Podívej, co zase dělá. Pančíci, nevěděl jste do nic. Mládenci, jde pokoj. Já už nehraju, ať to zkusí Charlie. Charlie mu to nepadne. Honem se oblikej. Cítím se normálně. Zrovna když tě nejvíc potřebujeme, aby zutužoval starého strpíka v náladě, začneš vyvádět hloupost. Jaké hlouposti? Já se za něho kvůli vám vdávat nebudu. Já bych nebyl šťastný s takovým manželem. Šlo po tvoje dívku, děláme pro tebe všecko. Tak se dejte, ten šátek. A ty zatím chodíš za děvčaty nám. Děkuji. Pozor, jdou sem. Aha. Lucie, co jsme se vás nahledali? Amy a já vás chceme o něco poprosit. Máme velké trápení. Trápení, děťátka. A vy budete anděl spásy. Prosím tě, jdi pryč. Charlie, buď tak hodný a jdi pryč. No tak mládenci, co je to? Já teď budu anděl spásy. Víte, že pan Smetník je můj poručník. Kdybych se vzala bez jeho svolení, on podle otcovy poslední vůle děti všechno moje mění. A víte, že Kitty a Jack se mají rádi a chtěli by se vzít. A Kitty by ráda... Ne, počkej, drahá Amy. Počkej, drahá Amy, teď je řada na ní. Povídej, holčičko. Charlie s Amy jsou do sebe také zavrzáni. Nemáte nic proti tomu. Ale kde pak? Já vám to jenom chválím. Vy jste tak hodný. Drahá, ty ono Lucie. Čeku, jdi pryč. Charlie, co jsem ti říkala? No tak mládenci, co je to? Jedeš? Já už se neudržím, Jacku. Já musím něco udělat. Tak ti řekni Brasetovi, aby podával čaj. Já zatím přivedu hosty a to tulení mu překazím. My jsme to přestali, nevíte? Vy jste obě zamilováni a chcete se dávat. Přesně tak. A k tomu potřebujeme svolení mého strýčka. A vaše požehnání. Budete náš anděl spásy a pomůžete nám. Anděl jsem. Co mám dělat? Přimluvit se u pana Spetíka, aby nám dal svolení. Pro nás obě. Ale nejdřív vy dáte svolení k statku Charlie. Ale beze všeho, to mi nic neudělá. Vy jste tak hodná. Děkuji vám z celého srdce. Mám více trošičku. Ale to by snad nešlo. No, tak až někdy. Teď už jenom potřebujeme to svolení od pana Spetíka, ale muselo by být písemně. Písemně? Ano, aby mělo právní závaznost. Ale děťátka, co to ode mě chcete? Já přeci nemám vliv na pana Spetíka. Ale jste tak chytrá a tak hodná. A tak bohatá. Ha, bohatá. Kdybyste mi sáhli do kapes, nic. Alespoň to zkuste. Drahá Lucie. No, uvidím, co se dá Musíme dělat. brzy pryč. Musíme jít do Skotska. Skotsko, to já znám. Tam se dělá whisky. Ještě to zkusíte. Nesmíte nás opustit. Milovala jste někdy. Ano, milovala. Víte, já mám slabé srdce. Tak si jistě dovedete představit, jak nám je. Ach bože, to dovedu. A přijmete tedy za nás. Dobrá tedy, Nesmíte nás opustit. ale beze všeho, to se spolehněte. Dojdeme pro pana Spetíka a pošleme vám ho sem. To je situace. Brasete, doneste mi láhev brandy. Počkat, nic nenoste, starý Spetík. Drahá Dono Lucie, hledám vás celé odpoledne. Tolik vám to chci povědět. Už zase začíná. Pane Spetík, nechtěli se nás představit. Čím má ženská, co se vleze?
Zajisté, to je paní Kýče Machová. Dona Lucie de Albador. Rupulíba. Vlastně... Já jsem žádala data z Brazílie, pravastý opic. Jak se máte? Mám radost, že vás poznávám. Opravdu? Ano, znala jsem vašeho manžela. Moment. Co je ti Pepsi? Ona stala intimně mého manžela. A jak to jde ve vsi? Všechno v pořádku? No to teda rozhodně ne. Ona stala intimně mého manžela. No nazdar, tam musíš vydržet, je tu čaj. No a co z toho? Musíš bavit společnost. Johnny, kde se dají prostředky ke stolu? Dono, Lucie, budete laskavě nalévat čaj? Ovšem. Kdo chce čaj všichni? Vy ještě nejste bylo v Anglii, že ne do Lucie? Mluv o něčem jiném. Mluv o něčem jiném. Ne, tak přejeme si mléko nebo citron. Že přejeme si někdo mléko nebo citron. Mléko nebo citron? Je prosím trochu mléka. Ovšem. Můj klobouk! Můj klobouk! To nic není, to se zamíchá. Jak jo, teď si to dožrál. Nevěř to. Ode mě se všechno, tak byste si věci. Pane Spetík, já si omlouvám, koupím vám nový. Nemluvme už o tom, Dona Lucie. Nemluvme o tom. Co jsem ti říkal? Vážení přátelé, mám na vás malou prosbu. Slyšte. A doufám, že vy neodmítnete. Auto pro pana Světlíka. Výborně, to se právě hodí. Dovolím vás si všechny pozvat k sobě na večeři. Strýčku, ty jsi zvládl. Děkujeme srdečně, pane. Můžu vás doprovodit auto do Lucie? Ale to by snad nešlo. Víte, já jsem autovolem ještě nikdy nejela. Obyčejně jezdím na oslovy. Myslíte nehodně, to všichni musíte přijít. Mám tady svůj metr, slečnu Delahijovou. Slečnu Delahijovou? Vemte ji sebou, je vychytána. Víte, já nemohu jet. Já mám se na sebe. Ten hlas, to je on! Ne, není to on. Ty Lucie! Jestli nám nezaplatí, jak si patří, tak se rozpla a pocelám dolů. Johnny, zavolejte mi taxi. A rychle, jdu domů. Rosti, když jste se tě převleci, zase máš prak. No, co je ti, co blázníš? To nejde na jednu pak zmizet. Místo toho, aby se schoval důstojně, jako starší dáma, ty vrádíš tady jako... Budu mluvit, řekni, že jsem opilý. Poslouchej, to nám nemůžeš dělat. Přece si na svatou svatě slíbil, že nám pomůžeš. I našim děvčatům si to slíbil. Dobře, ale to tady ještě nebyla ona. Jo, Moje dívka. teda. Slečna Delahijová. A co přišla s tou paní, jak se jmenuje? Ano, s tou paní s tím divným jménem. A jak to? Vždyť vám to říkám. To je ta dívka, kterou se potkal v Monte Carlo. A ta paní, to je ta, která si ji tenkrát odvezla. A já to nebudu. Drž ho, Charlie, drž ho. Ne, já si chci mluvit. A prosím tě, co jí chceš povídat? To, co vy jste říkali svým dívkám. A krom do toho jsem zamilovaný stejně jako vy dva. Přijď hlupáku, nebo si to spolu vypořádáme, ať je ostuda. Pořádejte si, co chcete, ale bez mě. A zakažte těm svým dívkám, aby mě přejí líbali. To si nenechám líbit. Nekřič hlupáku. Jdi a omluv ho společnosti, že jsem udělal špatně. Já ho zatím naložím do taxíku a budeme mít pokoj. Charlie, vyři takému omluvu slečny Verdenové, že jí nemohu vyhovět. Slečně Verdenové? Co máš se slečnou Verdenovou? Mluv! Hlupáku, co pak se mi neslíbil, že se za ní přimluvím u starého Spetíka? No, promiň, Pepsi. Pozor, to jsem. No, tady si sedni a dělej, že je ti špatně. Ty važujete, pane Vajky, že není dobře. Je vám nevolno, Dona Lucie? Teď ještě šlo trochu na energii, to horko v zahradě. Horko, mě tam bylo spíš chlad. Ale Charlie se spletl, zima jí bylo. Víte, Dona Lucia žila dlouho v tropech. Počívám spánky kolínskou vodou. A děkuji, to není třeba. Tetičku to zase přejde, viď, Charlie? Ano, to je jenom malárie. Tetička to má každou chvíli. Co jí važíte, pane Vajkene? Slíček má
Pán Vajkem říká, že to přejde. Pánové svěří tatíčku nám a půjdou oklást panu Světlíkovi, aby neměl strach, že to jenom malárie, až to nepřejde. Mládenci, neopouštějte mě. O živách si asi dámy mezi sebou povídají. No, snad si dají přede mnou pozor na jazyk. Umím vám něco pro zaslání do Lucie. Já znám znamenitou historii, No, to jsem čekal. kterou rád prováděl Petr. No, to tady musím čekat. Nechtěla by některá z dálky zahrát na klavír? Až potom. Nejdřív nám povězte tu historku. Ano, všechno o mnu Petrovi nás bude jistě zajímat. Povídejte. Ale snad žena Lucia chtěla tu anekdotu na Petra je právě tady sama. Dona Pedra? Myslím vašeho zesnulého manžela, Dona Pedra Delva Dolores. Samozřejmě. Já přece vím, jak se jmenoval, ale na tu anekdotu si nepamatuji. To víte, já si na pikantnosti nepamatuji. Tetíčko, no taky netreba, povídej sám. Tak teď, ten Petr byl nejhodnější člověk pod slunci. Dovolíte na Luci, abych to vypravovala? Víte, že proti tomu nic nemáte. A že budete poslouchat. No, když to musí být. Tak teď, ten Pedro byl dobrák v pohledání. A jednou vám našel svého sluhu ve sklepě. Opil ho jak zákonkáře. Ale. Byl tak opilý, že ho ani nepoznal. Co? Don Pedro byl opilý? Ne, Dono Lucie, ten Ten sluha. sluha byl opilý. Don Pedro vůbec nebyl a v tom je právě ten vtip. Aha. Don Pedro povídá sluhu. Člověče, co by vám řekl pán, kdyby vás našel v tomhle stavu? To jako opilého. Ano! A co řekl ten sluha? Sluha řekl. Už se mám smát? Ne, ještě ne! Sluha řekl. Dejte pokoj, Don Pedro je v tomhle stavu pořád. To jako opilý? Ano! Jej, to byla ale blbá anekdota. To je legrace. A jak jste se toho jmenoval? Už si nevzpomínám. Je škoda, to je škoda. Nepamatujete se na tu historiku, kdy Petrovi se strašně líbila. Abych se nepamatovala. Dívce nepraskla, když se jí po něm rozslyšela. To mi připomíná jednu anekdotu. Byla jedna šlapka a... Už radši nic. Nechtěla by některá z dám se zpívat? Já už jsem dlouho necvičila. Amy, zaspívej něco. Ne, já neumím nic nové. Aneta, vy byste nám něco zaspívat do Lucie. Já? Ano, některou z těch brazilských písní, které Petr tak rád poslouchá. Ale kde pak? Já nespívám už od té doby, co jsem měla spálničky. A to je nějakých 50 let. Čertujete do Lucie. A pak nemám nikdo, kdo mě doprovodil. Když dovolíte, ráda vás doprovodím. Jenom stejte, miláčku, já nikam nejdu. Či se vám vydělala? Nikdy. To byste měl být na mém místě. Zaručeně byste vám točila. Nenechte se prosit, do Lucie. No, když nedáte jinak, ale je to na vaši zodpovědnost. Děkuji. Zaspíváme si nějakou pralesní, ne? Může? Dobře. U nás v Jižní Americe nerozlají opice. Brazílie, to je moje familie. Tam se silný kafe pije, na gauči si, gaučo žije, Aj caramba, mamma mia! Brazílie, Italika, Fosílie, sem tam v tanci, lásky sviní, opice tam, jeden se týdám se silný, kafe pije, na gauči si, gaučo žije, Aj caramba, mamma mia! Ole! Bravo, zpívali jste překrásně, do Lucie, děkuji.
Charlie, co bychom si počali bez vaší milé tetičky? Nedovedu si to ani představit. Milujete hudbu, pane Smetý? A jak? Teprve ji budu milovat. A do Lucie, nezapomeňte na svůj slib. Není libovánové zakouřit si v zahradě? S radostí. Ale do Lucie. A tak zakouřit. To je dobré proti komám. Pojďme, děláme dobrý skutek, když ty dva necháme o samotě. Pojďme a nezapomeňte, že to musí být písemně. Dona Lucie, kam pak jste se mi schovala? Dokonč. Tady je. Dona Lucie, kam? Hledám vás celé odpoledne. Už zase začínáte. Lucie, musím s vámi mluvit. Hněvám se na vás. Lucie, neříkejte to. Zraňujete mě do hloubi srdce. Tak dlouho to budu říkat, dokud nesplníte svůj slib. Jaký slib? Že svolíte k snědku své svěřeky a své neteře. Vždyť svoluji. No ale nedal jste mi to písemně. Lucie, že na to tak pospícháte, když máme jiné věci na práci. Já tam nic nemám. Lucie, vyslechněte mě. Kde je to psaný? Lucie. Ve formě dopisu? Lucie. Kde je ten dopis? Zasloužím si od vás tohle. Až ti dám, co si zasloužíš, budeš mít obě tváře obuchlé. Lucie, jste mi hádankou. Já nejsem jen tak obyčejná žena. Dopis tanku, nebo je mezi námi konec. A žádné klíčky, žádné háčky, zřetelný dopis. Ano, jen mi řekněte, že budete mát. Můžeš to zpátky. Milánečku. Vida, jak si mi ženy dokáže může otočit kolem prstu. Luci mizerní. Já už se nepamatuju, že jsem někdy nebyl ženská. Celý den jsem měl whisky v žaludku a doutní vůd v ústech. Doutníček. Dáme si pár bav, když se staří vrátí. Ona kouří. Vy jste tu sama? Ano, sama. Nikdo nic není, co by mě těšilo. Niko. Není tady hrozný zápach kouře. Že tady ale kouří tam, já se podívám. Neodcházejte, milá přítelkyně. Ráda bych s vámi pohovořila Vy jste hodná. o vašem zvěčněném manželu Pedro. A milá k tomu. Víte, že když jsem ho naposled viděla, říkal, že je svobodný. On rád zabíral svou ženu. Ukrutný, ty Pedro, jak jsem ho já znala, byl vlídný a laskavý. Kde tak? To byl jeho otec, takový starý pán s bílým knírkem. To jsou z vyššího řádu. Divím se vám, Lucie, že si nezakouříte v Brazílii. Všechny dámy kouří. No, abych pravdu řekla, zrovna jsem zapálila jedno havana. Nedejte si vyvěšit. Nedívala bych se na ty kouřátí. Mohu nabídnout. Ne, děkuji. Oni by to vypadalo trochu divně, já nejsem brazilská dáma. No a něco k pití? Také ne. Dona Lucie, promiňte, že jsem tak svědomá. Máte nějaké děti? No, maloučko nestojí za řeč. Pár burků a pár dolek. Tetičko, svůj francis by s tebou rád mluvil. Děkuji, kukuráčko. Promiňte, Dona Lucie? Ale ovšem. Zůstaně raději poutí. Venkoč má chladno. Nechoďte pryč, Dona Lucie. Šla jsem si jen první. Venku je chladno, tetička mě proto nechce pustit do zahrady. Já vám přinesu šálu. Není třeba, nepůjdu ven. Byla jsem dlouho nemocná. To jsem nevěděla. Už je mi dobře, ale musím se šetřit. Tetička má dnes dobrou náladu. Něco vám není prozradí. Sir Francis Čísny a ona byli do sebe zamilováni. Jistě? On tenkrát odjel a ani jí neřekl, jaký má rád. Tetička říká, že byl strašně ostýchavý. Já znám mládence, který byl stejně ostýchavý, ale měl tak dobré srdce. Když tatínek o všecko přišel a ležel v nemocnici, on za ním chodil hrát karty a prohrál spoustu peněz. Tetička myslí, že schválně, ale já mu to všecko vrátím, až ho najdu. Tak to ať vás ani nenapadne. Tím byste ho obvinila z falešné hry. Ale vždyť je to celé mění. Myslíte, že by to vzal zpátky? Musím mu to vrátit. Vždyť je to celé mění. Ani nevím, kde je. Odjel, než jsem mu mohla říct, jako miluji. Za jeho laskavost tatínkovi. Nehněvejte se, že vám to vykládám. Nevím proč. Musela jsem se vám svěřit. Mám vás ráda a tolik se mi po něm stýská. Lucie!
Má zbožňovaná, zde je ten dopis a nejvíc dřív uspokoju mou touhu, řekni, že jsme zasnoubeni. Jsme zasnoubeni. Konečně to mám. Ale za jakou cenu? Jsem zasnouben. Miláčku. Ale pane Spetý, Říkej mi Štěpáne. Štěpáne! Podívej se, Štěpáne. Je to opravdu to psaní, Štěpáne? Ano, to je to psaní a my jsme zasnoubeni. A nejsou v tom žádné háčky a klíčky, Štěpáne? Ne, To je dobře, tak. Papa, Štěpáne. Papa. Paní Klíček, si referenci si gratulujte. K čemu, pane Spetý? Jsem nejšťastnější člověk na světě. Kde jsou mé drahé dívky? Všichni se dnes musí radovat se mnou. Splašil se? Nevíte. Ne. Netužili jste, co se stane, když je necháme osamotnit? Ale... Chápete už? Ona ho vyslyšela. Prosím vás. Ano, na Lucie de Alvarez. Čemu se smějete? No, jenom jsem si vzpomněla. Na co? Na Donu Lucie de Alvarez. Tetičko, nebylo ti v zahradě chladno? Vůbec jsem si nevšimla. A jak ti to neslyším, co pak ti povídal St. Francis? Pojďte, děti, pojďte! Jdi stůj tady, postav se tam. Vážení přátelé, mám pro vás radostnou novu. Ale kde je Dona Lucie? Dona Lucie odešla do svého pokoje. Prozatím nevadí. Než se vrátí, prozradím na ní tajemství. Tajemství, ale. Věnujte mi prosím laskavou pozornost. Pána, co to bude? Co já vím, poslouchej a uslyšíš. Jsem osamělý vdovec a leží na mě těžká zodpovědnost. Za mou svěřenku ty a mou neteř Amy. A tu náhle přišla víla, proměnila mou samotu v ráj a sejmula těžké břímě zodpovědnosti z mých beder. Co to breptá? Ticho! Podle její rady zasnoubují svou neteř pánovi, jehož upřímnost a čestnost má plnou důvěru. Panu Čáro si vytěhovali. Strýčku, poděkuji své dobré rodičky. A nemohl jsem odolat krásné míle, když mi nařídila, abych svolil k zasnoubení své svěřenkyně panu Jackovi Čísniu, jedinému synovi mého přítele syna Francise Čísniu. A teď vás překvapím, Sir Francisi. Co byste říkal třetímu zasnoubení? Třetímu zasnoubení? Má dobrá víla, ale proč bych tajil jméno ženy, která je tak slavná v Jižní Americe jako Ford a Rockefeller v Americe severní? Dona Lucie de Alvarez volila, že se stane mou ženou. Johnny, buďte opatrnější! Ale strýčku. Johnny, buďte příště opatrnější. Je mi proto hlubokou cíl. Já to nevydržím poslouchat. Co to znamená, pane Wickhame? Znamená to, pane, že jste si stál obětí hloupého podvodu. Ta ženská, Mluvíte o mé snoubence. povídám, ta ženská. Mluvte úctivě o své tetě. To není moje teta. Cože, ona není vaše teta? Pane Spetík, dovolte, abych vám to všechno vysvětlil. Nemluvte na mě, pane. Chci vysvětlení, pane. Musím pro jeho milost. Když jsem se dozvěděl, že tetička mě přijde navštívit, pozvali jsme děvčata, slečnu Spetíkovou a slečnu Glendenovou, slečnu přišli a dostali jsme telegram, že nás tetička navštívit nepřijde. A my jsme přemluvili jinou osobu, aby představovala Donu Lucii. Byl jsem hanebně a zrádně oklamal. neměli jsme to v úmyslu, pane. Žete, pane! Omlouváme se, pane, ale vás jsme nečekali. Babu hosnou s parukou. Ale ta paruka musela být. Pokud Štěpáne, jsem vstoupil. Vyhoďte tu osobu z mého domu. Už jsem vstoupila, Štěpáne. Vyhoďte tu babu. Ale, to už ne, pane. No já jsem si ty čárila teta z Brazílie, pravostě opic. Tetičko, to byl on a já mu prozradila, že ho mám ráda. Co to znamená, pane? To znamená, že jsme se všichni tři, já, Jack i Charlie, velice provinili a musíme žádat o odpuštění. Zvlášť se omlouvám já, protože kdyby nebylo mít svůdných úvahů, bylo by se nic nestalo. A k tomu připomeňme naše omluvy, pane. A výraz upřímné lítosti. Skandál! Skandál! Kde je listina, kterou jste ode mě vylákali? Ten dopis mám já. Patří mě? Ne. Jsem s tím, slečno Vernová. Pane, okamžitě mi vydejte ten dopis. Ne. Dovolte. Dopis byl adresován a odeslán Doně Lucie de Alvarez. Ale ona není Dona Lucie de Alvarez. Není, ale já jo. Vy? Lucie! Dovolte, abych se vzdál. A na vás, pane, si ještě posvít. Charlie, řekni, může mě dodržet za nedodržení manželského slibu?
Čák, totiž panovali, že se nestydíte klamat strýčka Štěpána. Neodsuzujte nás tak přísně, Amy. Ukřivili jsme vašemu strýci, ale vynasnažíme to napravit. Já jsem také spoluvinník. Mlčela jsem, když jsem našla jinou dámu na svém místě. No, to je fakt. Není divu, že tak dobře znala mého nebožníka manžela. Amy má pravdu, že ty je taky povedné květko. Nebojte se. Dohledneme na něj, až budu jeho maminkou. Maminkou? Ano, Dona Lucia mě taky oklamala a za to mi prokázala tu čest. Zkrátka chuť, budeš mi novou maminku a ta ti ukáže. Lorde Frank, jednu věc jste provedl, která se nedá odpustit. Vylákala jste důvěrné přiznání od mladé dívky. Vím to a prohlašuji, že jsem hoden nejpřísnějšího trestu. A pokud bude tady slečna Nevaherová souhlasit, odsetím si to žaláři manželské doživotně. Tetičko. A kde pak je můj syn? Jste maminko? Nezasloužíš si to, ale tu máš. Charlie, ten dopis platí pro tebe. Ale chcete si to zasloužit a víckrát své dívky nešičte. A vy, pane? Já chci být věrný jen své nastávající a s jinými ženami. Nechci nikdy nic mít. A proto dovolte, do Lucie a Sir Francisi, abych vám předal svatební dár. Prasete? Poslední toaletu Charlieovi tety. Jako Amy Smedíková. Stanislava Kalánková jako Dona Lucia de Amadores. Eliška Golíčková jako Prase. jako farmer. Lukáš Horáč jako pan Eliška Bohumská jako Ela Nevaherová.
dělala zkoušky a dostala z nás to, co šlo, takže bychom jí za to hrozně moc chtěli poděkovat. Za věci týkající se naší školní docházky, a to proto, že byla 2 roky naší třídní paní učitelkou, připravovala nás na přijímací zkoušky, měla s náma svatou trpělivost a přestože s náma byla jenom 2 roky, tak s ní máme spoustu úžasných zážitků a budeme na ně dlouho vzpomínat. Ačkoliv je tady krátce, obrovským děním pomohl nám v tomto divadle. Ano, panu, chtěli jste to vy? Pojďte za námi. Další, koho bychom chtěli ocenit, je manželka Grombířová, protože ta nás podporovala v začátcích na cvičování a sehrála roli pravé ruky paní učitelky Doležalové, za což jí hrozně děkujeme. Pokusila udělat lepší lidi, protože, jak se říká, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. Takže děkujeme. Takže já bych chtěl pozvat na pódium paní ředitelku, protože bez ní by toto divadlo nevzniklo. Paní ředitelka nám toho umožnila opravdu spoustu, včetně divadelního soustředění, což bylo vlastně přespávání ve škole, kde jsme vlastně cvičili skoro celou noc. A teď bychom chtěli poděkovat taky učitelům, kteří se podíleli na našem rozvoji v průběhu školní docházky. Jako první pozveme manželku Holou, je tady někde. Protože manželka měla opravdu pevné nervy v hodinách matematiky a taky nás intenzivně a účinně připravovala na přijímačky a její matematický zápal a nadšení byl úžasný. Já bych nyní chtěl pozvat paní učitelku, která nás má od 1. do 4. třídy. Ano, pančelko, jste to vy. Pančelku Brátovo. Další, koho bychom sem chtěli pozvat, je paní učitelka Řehánková, protože nám hodně pomohla s přechodem na 2. stupeň a na 2. stupni nás i nadále učila lásce k přírodě, takže jí děkujeme. Po odchodu naší první učitelky na 2. stupni se nás ujala paní učitelka Janulíková, takže doufám, že tady někde je a přijde za námi. Jako další, komu bychom chtěli poděkovat, je pan Šlobešta, pojďte za náma, protože ten nás naučil vidět krásu a jednoduchost fyziky, protože je všude kolem nás.
Takže já bych chtěl alespoň pozdravit našeho druhého pana učitele Vrzala, který je momentálně doma a má vyvrtnutý kotník. Jo. Takže dál tady máme další angličtinářku a to je Pančelka Makuderová. Protože ta rozšířila naše vzdělání do všech světových stran. No pojďte, Pančelko. Já bych nyní rád vyzvednul paní učitelku, která nás na prvním stupni učila hudebku a je to vlastně maminka tady Elišky. Takže prosíme Pančelku Bohunskou. Protože to bylo o nervy s náma. Tak a poslední, koho tu máme, je Pančelka Fialová Lenka, za to, že nám poskytla pomocnou ruku v dobách, kdy nám onemocněla třídní Pančelka Fotíková, kterou tímto všichni zdravíme do videa. Dobrý den. Fotíková je ve videu. Tak to je asi všechno. Není. Jako za třídní kolektiv jsme rádi poděkovali zástupce režiséra, a to Elišce Bohunské. Vedla naše zkoušky, když Pančelka Doležalová byla nemocná, takže děkuji, ti Eliško. No a tím bychom to asi ukončili, tak vám chci ještě jednou poděkovat, že jste přišli a přeji příjemný zbytek večera. Naschledanou. Ochotníci, takže ještě jednou vážení a milí žáci, ochotníci. Ne vy nám, ale my vám musíme poděkovat. Byli jste úžasní. A předpokládám, že se mnou souhlasíte. A tak jsem si... říkala, že vlastně ta laťka už jde, bych řekla, do výšin Kudličkovi. Takže nevím, co budu dělat ti v tom 17. divadle, protože to bylo 16. v naší škole. A jsem strašně ráda, že opravdu rok co rok to vždycky zvládnou, i když paní učitelka opravdu z nich dostala to absolutní maximum. A jsme strašně rádi. Takže ještě jednou vám moc děkujeme a jako ne, že bych, ale musím si tak nějak trošičku přihřát, protože víte, kolik vám zbývá hodin? Zvyšový končice? No, já se ptám na hodinu. 20. Míň. Prosím vás, 16. Tak si to užijte.
would you like to swing on a star, carry moonbeams home in a jar, and be better off than you are? Or would you rather be a mule? A mule is an animal with long, funny ears, kicks up at anything he hears. His back is brawny, but his brain is weak. He's just plain stupid with a stubborn streak. And by the way, if you hate to go to school, you may grow up to be a mule. Or would you like to swing on a star, carry moonbeams home in a jar, and be better off than you are? Or would you rather be a pig? A pig is an animal with dirt on his face. His shoes are a terrible disgrace. He has no manners when he eats his food. He's fat and lazy and extremely rude. But if you don't care a feather or a fig, you may grow up to be a pig. Or would you like to swing on a star, carry moonbeams home in a jar, and be better off than you are? Or would you rather be a fish? A fish won't do anything but swim in a brook. He can't write his name or read a book. To fool the people is his only thought, and though he's slippery, he still gets caught. But then if that sort of life is what you wish, you may grow up to be a fish. New kind of jumped up slippery fish, and all the monkeys aren't in the zoo. Every day you meet quite a few. So you see, it's all up to you. You can be better than you are. You could be swinging on a star,